Takže dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa. Protože mistr ty světa, tak jsem si rozhodl, že udělám jedno přátelský jakože zápas mezi Českou republikou a Kazachstánem. Vidíte, to je to na 5 minut opřičný superstar, aby mi nikdo nedával, že to je na tu nejlehčí opříčnost. Takže si upustíme na to a Sáni, jak to dopadne? Česká republika proti Kazachstánu. Takže jdeme na to. Šmek. A výhoda soupeře, přesilovka 2 minuty, Kazachstán bude mít levet prstenák, půjde ven, 2 minuty za podražení. Tak to hezky začíná teda. Češi teď mají, jsou v oslabení, že musí bránit, vyvelněli tyč. Asi jim tady změním toho Branga, že je. Je tyč. Vyjel z brány. Škoda, kejčí. Škoda, to nevyšlo. Nečas na vhazování se připravuje. Češi nevyhráli. Vhazování. Výborně. Je tyč. Jak si podíří. A offside.
Vyplněný čas. A bude schát 4 na 4. Nedovolené bránění půjde ven Chuby Sov. 2 minuty. Výborně. Když to zkusil taky. Šmek. Vojáček. Výborně. Polák. Dobrá střela, Poláková ta. Výborně. Šimek. A výhoda soupeře. Češi budou mít přesilovku, je zahákovaný, půjde ven. Sakin back. A je to. Tyši teď mají přesilovku 5 na 3 minutu. Tak doufám, že to využijou a... Ondřej Kase půjde ven 2 minuty za podaření. Češi, co získali, zase jsou 4 na 3. A je to gól, Ondřej Palát dává prvního góla bez asistence. Nádherný gól. Výborně. Výborně těší. Palát. Opakuje zase tu situaci. Výborně. Mrázek Suprově. Palát. Těší kontrolu situaci. Kejčí. Přihrává, ale přihrávka nepřišla českému hráči. Výborně, Šimek. Za českou brankou. Výborně Češi. Vojáček. Udělal to Supravě. Ale kanadský hráč už na Vojáčka nestačil. Výborně. Vojáček. Tady je Petr Mrázek.
A jak to bude ten gol nebo ne? Češi bojují opok. A Kazak tam se taky nezdává. Ještě mají nějakých 9 minut Kazak tam, aby to vyrovnali. A je to offside. Stále Česká republika vede nad Kazachstánem 1-0. Výborně, Kase. A bude se vylučovat. 2 minuty za podržení půjde ven České republiky Jan Juta. Tak to je velmi, velmi nepříjemná situace po Českou republiku. Ještě získali puk při vházování, tak to je super. A je to gól. Jany Kin dává gól. Vyrovnává na 1-1. Celibek Jany Kin. Je to taky byla velmi dobrá situace před Kazachstánovou brankou. Česko! Češi stále bojí o puk. Hezky napadaj! Výborně. Vojáček. Vojáček, vojáček. Výborně Kejčí. Získá puk. A získá ho Kase. Šemek pospíchá. Sledujete velmi napínavý zápas mezi Českou republikou a Kazachstánem. Ohlášená 1 minuta do konce. Takže sválně, jak si s tím popelou naši soupeři. Tým České republika a Kazachstán. Jestli ještě něco budou chtít udělat s tím časem nečas. Nečas. Kase. A vidíte, končí první třetina našeho utkání. A tým Česká republika a tým Kazachstán 1-1. Tak a jdeme na druhou třetinu našeho utkání. A máme přelosti přes stolovku 2 minuty. Tak to je úplně superový. A tady bacha, to mohla být velmi špatný teď.
To byla docela velmi nepříjemná situace za českou brankou, před českou brankou teda. A budeme mít další přestřelovku za zdržování hry. Z Kazachstánu jde zase někdo ven. Že máme přestřelovku 5-3. Kejčí. Kejčí. Škoda, že to nevyšlo. U nich budovějí. A vidíte? 7 v 3 Kazachstán a 19 Česká republika. Včerávka nevyšla. A to nevadí, ještě máme 3 40 sekund přesilovky. Stále je stav nerozhodný 1-1. Co je to Česká republika? A už to praví. Suprový Kazachstánův brankář. Česká republika se nezdává. Vojáček. Ale bacha. Výborně Šimek tam zabojoval. Výborně Vojáček. Výborná obrana. Zkoušeli to. Škoda. Soubu brankářů Konichev a Mrázek. Výborně. A tady bacha na tuhle situaci by se mohlo vymstít České republice
Výborně, Mrázek. Výborně, Nečas. Výborně. Super, Nečas. Polák. Výborně, Nečas. Taxa. Zkusí to? Ale. Výborně. Polák. Zkusil to, ale nevyšlo to. Ještě teď bojují hodně opuk. Nesmí připustit žádnou ztrátu. Že jedna ztráta může znamenat gól. Sledujete velmi napínavý zápas mezi Českou republikou a Kazachstánem. A srbou dvou brankářů. A bude se vylučovat. Češi budou mít přesilovku 2 minuty zadržení. Kirill Medvinsky. Takže by teď při té přesilovce dali góla Češi. Se hnedka dozvíme. Kazak tam vyhazuje. A Česká republika se nezdává, vojáček. Se. Ještě minutu a 15 sekund má Česká republika přesilovku. Ta sferní, jak se s tím poperou. A zase Kazachstán zase vyhazuje. A bude se vylučovat 4-4. Za poražený podjevem České republiky Roman Polák. Škoda, škoda, to nevyšlo.
Škoda. A bude se zase vylučovat. To nedovolené brání půjde. Někdo se z Kazachstánu zase. A ohlášená jedna minuta do konce. Výborně, Mrázek. Výborně. Tak pojďte hoši. A je to tam. Kubalík, David Kubalík dává vyrovnávací gól na 2-1. Tady Gudas a David Krejčí asistovali. Čas 19:36. Nádherný gól. Hajonek. Tak to byla škoda, obrovská situace tady to. Pro Českou republiku, že tam vyšlo. Ještě 6 vteřin do konce druhé třetiny. Tak a jdeme na třetí třetinu dnešního utkání. A Česká někdo půjde ven, David Krejčí za nedovolené bránění 2 minuty. Výborně, výborně. A je to gol. David Pastrňák. Superový. Bez asistence. 17 sekund. Superový. Tomáš Hertl. Pěkný gol. Tak to je paráda, přímo tady to. To se kouká úplně jinak. A Radek Faxa se půjde ven. Nedovolené bránění. 2 minuty.
Jídelní obrázek. Mrázek suprový. Suprový mrázek. Suprový. A bude se hrát 5 na 3. Tady ženy půjde ven z Kazachstán. 2 minuty za ženy. Výborně, Česká republika. Perfektní. Supravý. David Krejčí. Supravý. Tak to byl přímo nádherný gól, je to. Kempný. Já chci to podržet. Tak. Stále máme přesilovku. Pastrňák. Brankář jako kdyby hledal ten puk, kde je. Nečas. Zkusil to. Výborně. Offside. Kazak tam se taky nezdává. Výborně Češi, Nečas.
A je to gol. Fedorov dává druhého góla. A skóre je 5-2. Superový. Fajn, co teď si vymyslej. A jako Níchev radši si nechá puk. Tady je Polák. Výborně zabalovali Češi. Tak to byla obrovská šance pro Českou republiku. Ještě 5 minut do konce, 5,5 minuty. To může lecos stát. A bitka s Kubalíkem a Mat. Vyloučen do konce zápasu. Škoda. Zkusili to taky, Kase. Tak to bylo škoda, že nevyšlo. Ještě minuta a 38 sekund. A ohlášená jedna minuta do konce třetí třetiny. Stále je 5-2. Česká republika vede. Česká republika teď vůbec nemusí pospíchat. Že vede nad Kazachstánem.
Ještě 24 sekund. Dokonce třetí třetiny. A můžeme se radovat. Česká republika vítězí nad Kazachstánem. A ještě 3 sekundy se bude hrát. Ale myslím, že už to už ani nemá nic cenu ani hrát. Prostě je rozhodnuto. Je to tady. Český tým vyhrává nad Kazachstánem. Tady ještě souhrn gólu. To je dali, nebo nedali. A skóre je prostě 5-2. To je 5-2, tak já vám říkám, že když jste se dívali. Tak já vám děkuji, že když jste se dívali a lidi mějte se krásně a zatím lidi čau.